Řada probíhajících i dokončených investic do sportovně volnočasového areálu na Chebském pravém břehu Ohře za desítky milionů korun by v letošním roce měla doplnit celé území o další zařízení. V Lanovém centru byla zrekonstruována dráha pro nejmenší, zvaná Lanáček, a slouží také nová obří houpačka, dohromady za 4 miliony korun. Dalších 5 milionů si vyžádala rekonstrukce bývalé konírny, kde má Lanové centrum nově zázemí. Dále potom teď už bylo předáno veřejnosti basketbalové hřiště za zhruba 3 miliony korun, včetně DPH, takže to už slouží veřejnosti. A nyní bychom měli tedy zrealizovat ještě další akce, které se v podstatě rozbíhají. Tou nejdůležitější stavbou je Skate Park, který jsme vysoutěžili a zhotovitel začal 17. května již pracovat na místě. To je akce za necelých 18 milionů korun, včetně DPH. Dále ale potom v červnu a v červenci se zrealizují, tak jak jsme slíbili, dvě beachbowlové balová hřiště, v podstatě v sousedství skateparku, na které máme vyčleněno něco přes 2 miliony korun, včetně, včetně DPH. A dále ještě musíme dobudovat některá sportoviště, některé sektory pro technické disciplíny přímo na stadionu, tak, aby bylo možné tady uspořádat mistrovství České republiky, družstev v atletice a současně, aby město Cheb splnilo své povinnosti z darovací smlouvy, které, kterou uzavřeli s SKP Union Cheb. Retopingu se dočkala i zlatá dráha a vznikly vrhačské a dálkařské sektory za 12 milionů korun. Další akce, která vyplynula z mega nápadů, je venkovní florbalové hřiště za 1,5 milionu korun které by mělo být zrealizováno mezi atletickým stadionem a Vávrovou lávkou a tam předpokládáme, že toto hřiště by na konci srpna mělo být hotovo a mělo by začít sloužit veřejnosti. Areál krajinky zůstane i nadále volně přístupný pro veřejnost, včetně půjčovny sportovních potřeb. Administrativně spadá celý areál pod příspěvkovou organizaci Zpráva sportovišť města Chebu. Bližší informace o rozvrhu, cenách, ale i aktuality najdete na stránkách www.sportovistěhet.cz.